SVBU. Дальше опасность из Майнкрафта, несколько это правда. Дальше одна. А. Тебе сам не нужно. Вот это заряга стала. Опять. Я не заканил. Это будет мне бить. А не знаю, за сенсорка так. Хайме на серверу. Ушел сервер. Нам таси... Хайме с собой... А с собой ему видео. Ну, ви. Вич. Видео на. Хочу, чтобы сте на... Тайдон сервер ничего уделали, потому что... Хочу, Jde někdo kam životu, ale OK. No co se takhle? Vyšle jeden. Ale jako bys to měl. Tak je, tak tady jsou snad já vám ještě ukážu. No, splní ten. A je to musí čekat. To je vězení, číslo jedna. No, a tady je druhý vězení. Takže dobrý. Tak. Takže. Jestli takhle jsou furt zmíci po teď tím mapa. No. Jsem zazněl, že něco sešli. Dole. To je místnost. Ale to asi něco bude. Ještě. Tak možná, kdyby se vyvětám. Video skvělý. Jen takhle z video agresivní, protože má ve vás video. Co se už je to fakt? Možná byl nějaký Let's Play z Minecraftu, ale nevím. Ještě nevím. Ideálně se mám odejít. Nebo ten se vypnout. Ideálně. Jo, já se zpomínu, že tady PVčku nejí. Se nějaké umatanuje. PVP se vypnu. Důvody. Protože by se mohl napojit. Může by se s tím zahrát. Je to něco a bude diskretivní já a jeden, když je jeden jiný, jsem slyší, neslyší, musím zajímat se s chat, jo. Co tím mě se ptá, ale tyhle, no tyhle, tak to řekneš, že potřebujeme se to dovolat, to je ten mobil. Sacha. To jsme... Já už jsem musel sekat. Protože... O, tak není si to. Podle se tak seká. Určitě já to můžu do požádat možnosti. Ne. Ne. To je, myslím, že to ne. To je tady. Ne. Kde se dá sejít? Můžeme si říct, kde se dá sejít. Já se zastavím tam, protože já se dám s tím milou. Ne. Já jí... ne, už jim. To je toho bylo těžký. Já se zase to božil, oni jsou osvětle. Těká, já si ji pozabiju. Ty intenty. No a shodím. Ne, tak on je udělal sám zvuky. Jo, vyleze to z Turima. Tak vám tady dokážu. Chodí Turima.
Se me hace que acá se posiquín. ¿Cómo es? Naruk. No, idea, perdón. Naruk. Me he hecho Tac. Y de santo. No como usas yo. Seku. Ah, de big ustra ne yo el programa. Tac. Ah, dije. Un que cae, si pongo un nuit. No iba. Y ya me se me y nada, hola. Si estoy a poseer, si puede ser. Eso es ya más, pues. Yo ya me la quiero ser, va. Si, es evidente, me va a traer todo. Ya. No, ahí tú. Ya. Y bien, hagas. Espera, Luis, güey. Así. Chimney, dice, house. Y. Esto es Chimney, ya. Y la cabeza de la gente lo ocupé. Sobra ahí, no, no. Me dice, te debo empezar una vez, ¿sabes? Něco máme tady. Tak, to by bylo asi také všechno. Měl si říct, že ten server běží na Altenosu. A... Hele, já to měl na ten server, že... Tohle je spawn, že jo? Co spawnu se udělali něco jiného? A jsem, že už je to prostě něco úplně jiného. Jo, uvidíme se další, já se tím. Čus. Tomorrow is